Dobrý den, vážení přátelé, vítáme vás v obci Sebranice u Litomyšle na silvestrovské veselici. Ráda bych se vás zeptala na pár otázek. Můžu? Tak ráda bych se vás zeptala, jak se vám tu líbí a jaký byl ohňostroj. Takže ohňostroj byl tradičně velkolepý, pan Dostál se opravdu zase pochlubil s tím, co nejlíp umí a taky nám to tady dokázal a až přijde, tak se musím za všechno. Tak děkujem. A pak bych se vás taky ráda zeptala, jak byste zhodnotila letošní rok a co byste ráda vzkázala našim občanům do nového roku. Tak, letošní rok si myslím, že byl pro Sebranice velice úspěšný, že se nám povedlo to, co jsme všechno chtěli, tak nějak jakoby i v tom volebním období jakoby podniknout. A našim občanům bych vzkázala, aby se měli hlavně moc rádi, aby si užívali svého života v radosti a ve zdraví a aby jsme se takhle potkávali, tak jako dneska při tom spoji všichni společně. To určitě a jsme rádi, že jste znova naše starostka. Máme vás moc rádi a můžete zapsat, myslím, za všechny z téhle obce. Tak to mě velice těší a jsem vděčná. Děkujeme, nashledanou. Ohňostroj, jak se ti líbil? No, líbil se mi, bylo to hustý. Tak děkujeme moc. Líbil náš ohňostroj. Líbil. No, byl moc pěkný. Dobrý, děkujeme. To bude. Tak krásně výtečnou silvestrskou tradiční českovou polévku. Vás zeptala, jak se vám tu líbí a jak se vám líbil ohňostroj. Mně se tady líbí moc, ohňostroj byl úžasný, myslím si, že teda je plastický, strašně krásný efekty, pan Dostal ještě kontý. Určitě si myslím. Pak bych se chtěla zeptat, jestli jste měla naši polívku a jak vám chutnala. Polívku jsem ještě neměla. Ta fronta je tak dlouhá, že jsem se zatím k ní vůbec nedostala. Tak to určitě zkuste, protože je výtečná. A děkuji moc. Naše skvělá polívka na odbyt. Já si myslím, že jde dobře na odbyt, ještě jsem nechutnala, ale věřím, že je výborná. Mám nalito a ochutnám ji a budu moc dobrý. Určitě, já jsem chutnala a je skvělá. Tak děkujeme. Tu líbí. Jak se vám líbil ohňostroj? Tak já jsem ohňostroj bohužel moc neviděl, protože jsem byl tady ve stánku, ale určitě byl moc pěkný. Určitě. Pak bych se vás ráda zeptala, jak vám chutnala naše tradiční silvestrovská čočková polévka. Tak polévka mě moc chutnala, byla dobře uvařená. Náďo, já bych se tě ráda zeptala na recept na naši skvělou čočkovou polévku. Sebranickou. Ano, samozřejmě.
No, tak to musíte vařit za první s láskou. A za druhý, jak vám řekla, rece, taky bude dělat každý a to už bude ono. Samozřejmě, takže budeme doufat, že tuhle naši skvělou silvestrskou, sebranickou čočkovou polévku budete příští rok vařit úplně stejně s láskou. No, když je vždycky paní starostka požádá, tak samozřejmě film dělám všechno. Takže asi budeme prosit paní starostku, aby vás příště zase najala. Děkujem. Není zač.